Krásný den, mé jméno je Radka Krosnářová a zabývám se léčením zdravotních problémů přírodní cestou. A my s vám budu povídat na téma křečově žíly, otoky nohou, křeče do nohou a podobně, kde vlastně uvedu hlavně moji zkušenost mojí maminky, kde ona je vlastně cukrářka a hlavně přes léto měla šílené otoky nohou právě z těch křečových žil, co má, a prostě fakt trpěla na ty nohy úplně neskutečně a hrozně jí to bolelo a to léto pro ní bylo doslova utrpení, protože určitě uznáte, že v cukrárně hlavně u pece to je opravdu, já nevím, 70 stupňů, takže opravdu neskutečný. Tak, co používala na to, aby to pomohlo, bylo faktor bázy NO, tady zrovna mám veliké balení XXL, kde vlastně NO je molekula oxidu dusnatého a díky objevu doktora Ignára vlastně tento výrobek mohl vzniknout. Je to unikát na českém trhu, který pomůže opravdu na Grecu, mám i články ohledně toho. Ohledně toho, jak to funguje. Ale zpátky k mé mamince. Ta začala používat někdy v červnu, od června to začala používat. Začala to používat klasicky jenom jednou denně, na večer, jak se to má. A už po prvním dnu jsem jí volala a ptala jsem se jí, tak co, jak ti to chutná? A ona říkala, no, moc je to teda nechutná, ale už nemám křeče v nohou. Takže už po prvním dnu faktor báze NO najednou přestaly být křeče do nohou. Celé léto používala a říkala, to je perfektní, jak to skvěle pomáhá, já nemám otoky nohou, vůbec mě nohy nebolej, jak skvěle, a postupně se jí i ty křečový žíly jakoby zatahujou, jo? Ano, už to má hodně chronicky, takže tam je potřeba trošku víc, ale i ty křečové žíly se jí postupně zatahují a hlavně ty nohy opravdu cítí obrovskou úlevu, takže mohu doporučit na otoky nohou, křeče do nohou, křečové žíly, z vlastní zkušenosti můžu říct i na hemeroidy, pomůže taky skvěle faktor bázy NO. A nejenom na to, podívejte se na článek, co jsem o něm psala, je to opravdu takový jeden velký zázrak, co nám všechno může pomoci. Já ho třeba používám i na posílení imunity, nebo prostě když už něco je, tak on je i protizánětlivý, takže řeší i veškerý záněty v těle. Tak jo, kdybyste si chtěli na cokoliv zeptat, napište mi, jinak zde na stránkách, tady ve videu dole uvedu i webovky, kde si můžete koupit faktor bázy NO, a dole pod videem určitě taky. Mějte se tím krásně, nashledanou.